to chtěl zbrzdit. Promiň. Tak, dobrý. No, tak je to stejná kovová mrcha na záda. Je to tady fakt krásný. Ty sezdovky, viď? Cože? Ty sezdovky, že jsou prostě, jak když na nich nikdo nejel. Tady zasněžování nepotřebuju. Předěl mě úplně každej. Jsou tady evidentně dobrý lyžař. Tak ono to asi, já si myslím, že to je takový středisko pro znalce, že jo. Prostě na konci světa, malinký. Není tady nic jako moc pohodlného, máš tady jednu hospodu, tři vyhrkaný lanovky, dva škubací vlaky. Ale úplně luxusní přírody, takže... No je to tady prostě takový, jako je to tady prostě takový ledovcový, no. Tak jako hezký. Řádně vysokohorský. Když tak posadíš na kafe, můžeš jsem teď červený. Ne, já jsem na těch modrých úplně spokojený.
zprávy. Děcka. No. Tady je to takový skoro na freeride to. Tady to je očividně sezovka. Ještě jsou zapíchané tyčky. Očividně černá. Ty děti jsou kouzelný v tom, jak spadnou, seberou se a pokračují, prostě pohoda. Neviděla z toho asi čtyřletýho, jak tě předjel? Já ho viděla, ten mě trochu nasral. No já jsem se rozjel. A říkám si, hele dítě, ho předjedu a on mi prostě ujel, že? Máš lat? Já se zase dosyť tam snídal, viď? Ty jo? No, já rozhodně. Cože? Já rozhodně. Bere žulky? Poboje? Jedné. On fire.